Ahoj, já vás zdravím do dalšího dílu této série, kdy hráme mobilní hry. Dneska budeme hrát Rogue Life Clans. Tu hru jsem hodně hrál a teď nedávno ale jsem to vymazal, protože jsem to už tolik nehrál. A proč jsem to nehrál? No, protože mikrotransakce a jako samozřejmě tam hrajou ty jiné hry a takhle, tak jsem to přestal hrát. Co tady můžete dělat? Tak sbíráte penízky, že jo? Sbíráte tohleto, za to stavíte pak nějaký baráčky a takhle. Ani nevím, co tady je novýho teď, protože jsem to nehrál nějakou dobu. Co tam můžete dělat? Tak můžete tam útočit na hráče a nebo proti počítači. Já třeba tady můžete utočit na takový skřety nebo něco. Tady jsem utočil na počítač. Takže třeba až si udělám armádku, tak zautočím na ně. Já vám to hned ukážu, pokud to půjde. Ani nevím. Tady můžete samozřejmě si zvolit, koho vytrénujete a takhle, pokud na to máte penízky, že jo. No, dobře. Protože jsem to nehrál nějakou dobu, tak samozřejmě se mi ukázalo všeli, co tady co je. Tohle mám plný už. Můžu to upgradeovat za nějaký penízky. Tak to upgradeu, jestli to půjde, já mám peníze. Můžu teď upgradeovat všechny cos, protože jsem to nehrál, získal jsem nějaké peníze. Tak. Já tady, jo, mám tady tady jsou nějaký. Ale právě nevýhoda je, že když použijete nějaký ty bojovníky, co tady máte, a jdou do boje, tak vždycky, když jdou do boje, tak pak po tom boji, ať už vyhrajete nebo prohrajete, myslím, že je ztratíte, o ně přijdete. Já dám, zkusím dát Finbatch, a tady můžete zaútočit na nepřítele, třeba na ty hrajou proti tomu počítači. Takže můj úkol je zničit vlastně celý to království, co tady má. To znamená peníze, za to dostanu nějaké peníze, pak ty kapky růžové. Tak, teď jo. Yeah.
nebude chápat, jaká výraz. Kouzelník se vysraží. Ale to asi myslím. Teď jsou hrubišky. Je tady česká vlajka. Vyhrál jsem, ale hodně ztratil. Jo, a ha, tak neumřeli. Právě dříve to bylo, myslím, tak, že když jste poslali do boje někoho, tak umřel třeba ten. A tady teď, jelikož už to vylepšuju na vysokou úroveň, tak třeba to trvá 2-3 dny, než se to postaví a takhle. Abyste mohli třeba stvořit nějakou příšeru a nějaký toho vojáka, tak musíte aj stavět ty domečky, aby se vám těžilo zlato, tak musíte stavět ty zlatý doly, abyste dostávali ty kapky růžový, tak musíte stavět tady tohleto, to elixír, nebo elixíry, jo. To nemůžu. To má. Tady můžete jít do klanu nějakýho. Tady jsou top hráči lokálně v Česku a globálně samozřejmě. Můžete utočit na nepřátelé, nebo si pomáhat s přátelama a takhle. Jo. A je tam aj novinka, už dlouho teda, že můžete jít na druhý ostrov, kde stavíte další základnu, dalo by se říct. A lodi se dostanete zpátky. Tady můžete samozřejmě si stavět nějaký baráčky, jo, army shopy, vojenské věci nebo na obranu, takže třeba různé věže nebo něco jak, já nevím, něco jak zdi, který pak vylepšujete. Je tady to hodně, co můžete dělat, a přibylo samozřejmě hodně věcí. Většinou ty drahokamy kupujete za peníze, ale jak už jsem říkal několikrát, tak já za peníze jako nekupuju, ale můžete to udělat. Tohle jsou, tuším, ukáž, já se podívám, co stavují ty vaše baráčky a domy a takhle. Je to dobrá hra, rozhodně hraje to hodně lidí, tam je snad 500 milionů lidí, co to hraje. Je to hodně populární hra, ale poslední dobou prostě, když trvá to dlouho, když stavíte nějaký baráky a chcete bojovat, tak do toho musí investovat furt peníze.
pokud někdo jako já, kdo to nedává žádný peníze, tak je to zdlouhavý a nejste tak dobří asi, no. Ale zkuste to, je to rozhodně dobrá hra a je to hra, která se už hraje dlouho, dlouho. Mám 88. level, což není špatný, ale trvalo to fakt hodně dlouho. Jakoby, já jsem to spíš měl tak, že jsem zastavil ty bráčky, nebo jsem s nikým moc extra, jo. Prostě jenom jsem stavil. Tak jo, děkuju moc, tohle bylo asi všechno. Děkuju moc, že jste mě sledovali a zkuste si tu hru. Ta hra je dobrá, akorát prostě musíte do toho investovat ten čas a peníze třeba. Což já jsem investoval, že bohužel, nebo bohu dík, je to tak, jak to je. Tak jo, děkuju moc, že jste mě sledovali a ahoj u dalšího videa.